Zdravím, tady Ren, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem s kamarádem mírně experimentovala s MR Medií a doufám, že se nám jakž tak podařilo natočit pohled na hru Fat Princess, neboli Tlustá princezna. Já myslím, že dost lidí bude znát, protože se jedná o starší kousek. Pokud ne, tak je to něco na způsob boje dvou týmů proti sobě, kradete si místo vléček tlusté princezny, teda oni nemusí být úplně tlustý, záleží na tom, jak je protivník vykrmí. A snažíte se dostat do svého hradu. Jednoduchý, ne? Každopádně dnešní video bych zároveň chtěla využít i k tomu, abych tady udělala menší nábor mezi hráči, takže pokud někdo vlastní tlustou princeznu, to zní divně, kdo vlastní tohle hru a chtěl by se popřípadě připojit, nechť tak učiní, aspoň v komentáři pod tím, protože hra je to sice super, ale vzhledem k tomu, že už je opravdu stará, ne ta princezna, ta hra, tak tam hraje 2,5 člověka. A to jsme byli dva my a zbytek, no prostě, hromada botů a není to s tím taková sranda, takže by rozhodně bylo fajn, kdyby se k nám někdo přidal, mohli bychom se třeba domluvit na nějakém čase, kdyby mohli vznikat turnaje, když to řeknu takhle. Ale každopádně výsledek toho dnešního zápasení proti asi dalším dvou reálným lidem se můžete podívat netka v zápětí? Nedává to smysl, ale to nevadí. Ale jsme teda oba na v červeném týmu. Dobrý začátek. Doufám, že bude jiná mapa, protože tady to byla příšerná. Tak jo, tak jo. Zatím nás to nepřehodilo. Tady je fronta vždycky na ty, jo. Na začátku, když se to rozjíždí, tak je fronta na čepice. Já taky, to asi to nej... Ale všichni mi to berou, poti jední. Já jsem někdy úplně... Jo, už vás vidím, dobrý. Tak, kde máme nějaký outpost? Hanem, kde je nějaký? Kde mám mapu? Ne, to není mapa, to není mapa, tohle je mapa. Prosím? V první řadě by se mělo vylepšit... tady ten sekerník by se měl vylepšit, protože ten vlastně v podstatě potom může se i bránit, když těží. Ale já teďka tady usekám nějakého pána. Dobrý, jak teď máme outpost, tak honem, honem. A to nemusíte tahat až sem. To se stačí právě k tomu outpostu, k té věžičce. Proto je důležitý je vlastnit, protože tam vyhazujete všechny ty zdroje. Hala, tady máme kamínky, tak ale málo. Jdete do blbýho kamene. Tenhle kamen je ten správný. Halo, z toho kamene nic nevytěžíte. A z toho se nezbavíme, ten nás zabije, musíme ho nechat někomu jinému. Můžeme sekat, oni to tam odnosí. Ostatní taky můžou nosit. Ten týpek je evidentně
živej, protože bot by to tam nenosil. Jsem se nějak pro... Jo, a to byste musel nosit tý naší princezně, no, to je. Tak, šup, ještě se trošičku tam... To chce se dřevo nemáme, tyjo, oni si ní vůbec nevšímají, to je vtipný. No jo, už jsem to zakřikla. Ha, už nás konečně upgradeli. Teď už začíná být tady nebezpečný. Ještě tam nenosím něco, než mě zabiju. Ještě dřevo to chce, máme málo dřeva. A pak už měním konečně se na Bombermana. A tady bych mohl udělat... Nemám na to... Dřevo, on to někdo použil! Jak to? Proč nám to dělaj? Podaří se vám to zase svičnout, nebo ne? Jo? Takže to jde nějak jednoduše, jo? Takže to je optimum. A nebo to možná může dělat host, nejste ten hostitel tohohle. Tak to možná je to kvůli tomu. No ale že to manažovat, že to můžete díky tomu, že jste hostitel. Jo. Teďka musím těžit. Já něco vytěžím a netka to někdo tyjo použije. Au, to někdo něco bouchlo. A já jsem spadla z toho. Nevšímejte se mě. Dobrý. Já je trochu... Ouchu. To je lázeň krvavá. Jo, to, co se tam používá, no, že... Sugar, hodně často. Tak jo, teď budu bambitník. To taky zapojuju. Tak jdem na princezny, ne? Hořím! On má chudák hodně práce. Jo, to myslíte toho druhýho? Aha, tak to jo, tak ten by mohl. Tak, mám nabito. Jo, když podržíte dlouze kostičku, tak máte special silný skill. Jo, dobrý, já jenom. S Archerem je radši zabijím tanky. To je ono.
Musíme zjistit, kdo všechno má princeznu. Auč. Potom je všechny pobrat do přátel. Přesně tak, no. Přesně tak. Že by to chtělo pobrat všechny, co známe. I neznáme. Počkej, já nechci být to toč. No, to je jedno už. A domluvit se na nějakém určitém času. Někde vlevo. Nám ukradli jo, už ji vidím. Ty jo, tady jich je. Se není rychle nevyhýluje, tak umru. Ještě nemáme, jo? Co já si teďka vezmu za povolání? Jo, ještě můžeme tam vlastně skočit, to je fakt. Hop, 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 hop. No, tam existuje i nějaká cesta bez mostu. Jak já postavím ten most, blbej? Musím být dělník. Já myslím, že Archer je mnohem lepší než bambitkář teda. Protože má strašný dosah. Ale nemá to tolik takový, nemá prostě tak daleko jako Archer. Ku podivu. A tady ty si můžu prostě z dálky tak jako udělbat. Oh, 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 jde na mě hlad. Uf, se svekla. Já jsem blbá. Já chodím bez povolání. Teda, ale povolání, co mě absolutně jako vůbec nebaví, tak to je právě ten warrior. Vím, že je takový úplně nejnutnější. No, nemá cenu léčit boty, no. Nech nám toho prýsa, ty. Počkej, to schytáš. Zabili jsme Otise. Otise. Ne, hodem prýsta, hodem prýsta, hodem prýsta. Tak. Dej pokoj, dej pokoj, dej pokoj. Tyjo, tam jich je, tam jich je. Se musíme s... Bro, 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 bro. Jak po něm? Ale to oznamuje jenom ty, co zabijete opravdu i lidi, ty jo. Ostatní se v podstatě neoznamu. Není. Zakryješ, auč. Se podívám, teďka jsem umřela. A ty jsi bot. A my už jdeme. Zase proti třem lidem. Tři proti třem, aha, dobrý.
Bláho, pěkně. Se bojím, že když se tady sednu, tak mi tady nikdo najde. Papkáme, papkáme. Víš, že momentálně se tady pereme. Oh, tak to bylo rovnou na kebuli teda. Ale ty bomby mi používat jenom poti. Co to? Aha! Když dáte šipku nahoru, tak to hodí vykřičník, což by asi mohlo upozorňovat ty. Víš, že potřebujete. Aha, mě v životě nenapadlo. Už tam někdo zelený teďka vykřičníky používá. Já myslím, že by to chtělo udělat nájezd na hrad. Ale vysvětlete to těm botům, jo. Je, tak prostě tam musím tady do toho. A už to bude bolet, utež. Uč. Nevadí. To by mě zajímalo, ale v čem je jako tady určený ten konec. Teďka tam není žádný odpočet. Já tam vyskočím tímhle. Změním se na tohle. Op, op, op. Ne, ty zmetku. Do prekvančit. To byl chytrý bot. Hop, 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 hop. Ne, já prostě neumím s tím workrem stavět. Ne, já prostě nevím. Jak postavím, když je tam to rotující kolečko, to znamená, že něco připraveno ke stavení, jak to, že to nemůžu postavit, ani když jsem pracant. To nechápu. Jo, jo, jo. Tak, nějak to musí jít. Takhle ne. Co se děje? Já jsem to asi odstartovala. Ještě, že boti... Tak co bude? Wow, já už jsem to postavila, už jsem na to přišla. Postavila jsem si tady schody. A teď další. Jo, tak já na to musím být zaměřená L1, abych mohla stavět. Počkej. Jdu někam. Dělám si tu docela zajímavou cestičku. Ne, nikdo tam není a jsem úplně nahoře. A jdu si s pracentem a tady všechno stavím. A boti jsou na to moc blbý. Já jsem v jejich radu! Kde máte princeznu být? A už mě vidí, už mě našli. Ale nevadí. Mám jich princeznu a už je po mně. Ani se mi pořádně nezvedla, ale teď je to dobrý, teďka se změním teda na to. Na nějaký jinší povolání. A jdu si tam vyskočit. Když jdete nahoru od pracanta, kde to je od pracanta, tím katapultem. Wow. Tak tam jsem vytvořila cestičku, která je zkrátka do jejich hradu. Teda já si to teďka najdu, když jsem se ztratila, mě to asi pohodilo jinam. Kde je mapa?
Dobře, mapu mám, ale teď by mě ještě zajímalo, jak to. Ne, třikrát na něj skočte. Já jsem zabila slepici. A našel jste tu cestičku? No úplně co nejvíc to šlo, myslím. Tak já zkusím zamádajít. No, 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 to jsem si tam postavila. Ono mě to hodilo. Jouč. No, jak tam jak jsou botích, no, ale... Ale já tam taky běžím! Ale to nám nepomůže, že jsem tady. Už je taky po mně. Single dead mě zabil. Je to na houbeles. Ale možná, když tam naskočíme společně. Naberte si nějaké povolání a jdeme si skočit do toho hradu. A já jsem si měla vzít asi healera, sakryš, když už to. No, příště. Teď se musíme prostřídat, aby jsme nespadli. To nedělám. To jsme tam moc rychle naběhli. Já jdu taky pryč, zpátky do hradu. Vemu si healera tentokrát. Vy jste ještě hradu? Dobrý. Dobrý, tak další šance. Smíme tam tak naběhnout, jsme potichonku. Zjistit, kde jsou. Teď já jsem věděla, že z tohle jsou úplně někudy jinudy, ale dobrý. Tak, dobrý, takže mapa. Je tam, jsou tam tři. Já se připravím. Jdem. A změním se teďka na healera a jak se někoho z budu léčit takhle. Vás léčím. Já jsem mrtvá. Jak to, že jich je tam tolik? Ale neseme princeznu. Už ji asi neneseme, ale nesli jsme ji chvíli. Ale je to nejspolehlivější cesta do zámku. Já jsem taky hapala. No tak dohráme tuhle hru. A já to teda točím na video, nevím, jak to dopadne. Bude to docela... Na Everko. Takže tam máte krásně zaznamenaný, jak jste tam. Jenom moje. To nevím, jak bych... Ty oni tady zabijají se pryč. V jejich hradu.
Už ne. Nevím, jako já bych ráda nikdy dělala, že by to bylo jako záznam zápasu a takhle, ale na to nemám prostě ten notes, který by zaznamenal hlasy ostatních. Zase Hňal by to podporoval, že jo? Tam si můžete prostě nastavit, že kolik chcete lidí se tady připojí. No právě, to by se muselo domluvit. Uvidím, jak tady to video dopadne. Jestli se mi to podaří nějak střihnout. A... a to... Jo, ale já jsem si vzala bojový povolání, nevadí. Tak. Tak, jeden mrtvej. Op, tady jich je nějak hodně. Ne, nejsem. To jo, ale tak zase vemu healera. No mě by zajímalo, jestli se dá nějak to... Já právě ne, já nevím, jak to tak jako funguje. To možný. A už se odpočítává 5 minut. A musí to nějak chránit. Co ho? Jdete na stranu a já vás dohýlu. Jo, to musím držet, aha, dobrý, tak to je docela dobrý zjištění. Jilo je pořád, dobře, chápu, teď už to půjde. Koste to, já umírám. Pokoste to, ať se může sednout. Anem. Sakryš, tak příště jinak, musíme jít prostě pro princeznu. Žádný zdržovačky. Ale kdyby tady užralo třeba, nevím, 6 lidí, plus nějaký samozřejmě, co jsou automaticky ještě hrající, tak už by to možná mohlo něco být. No já zkusím domluvit určitě Max. Zjistím, jestli Luny má nebo nemá. A jestli uploadnu tohle video, jestli to něco bude, tak třeba někdo náhodný bude mít to, taky tuhle hru a přidá se. Ne, ten hrál PCčkovou verzi. Počkat. Dobrý, tak princezna. Hanem, do schodu. Hanem, tady, vpravo. Dobrý, byli jsme ale úplně nejdál. Tak znova. Já nevím, stihl jste to. Vy první. Dáme moje přednost. Tak, mám zamířeno a jdem na to. Když si nás nebudou všímat, radši já bych radši šla, než se nás tady začnou všímat. Dobře, běžím za váma. Víte, kdo jediný, kdo krmí princezny, tak se normálně botí.
Žádný živý, já umírám, ale honem, když půjdem honem, tak možná to stihnem. Kolik jich tam je? Prostě žádný zabíjení kolem, musíme tam naběhnout. Možná jsem... Možná kdyby to hrál lidi, tak si nás ani nevšimnou, ale ty boty jsou nějaký... Já čekám. Nevím, kde je. Aha, takže nějaký avkář. Divně mi to skáče, ale dobře. Budu se... Jo, vy už jste tady, jo? Můžem. Ne, nechte, já pojďte!